Celý snímek se natáčel v Lázních Bělohrad, je to tak? Nebo většina? Většina v Lázních Bělohrad, ten park třeba je park Dubice. V tom komplexu, který jsme tam viděli. V tom hotelu. Ten byl celý zabrán pro filmový štáb? Ten hotel byl normálně v provozu, to je lázeňský komplex. A vlastně se to natáčelo všechno při běžném provozu. Což je vždycky malinko složitější, ale... Složitější, ale že se to proběhlo. Byli k nám velice střícní. Prostě užívali jsme si to tam, určitě. Takže takový to lázeňský pravý prostředí. Tak. Sauna, výřivky a tak dále, při natáčení. Vyplavený, když jsem tam les já. Ale dobrý. Docela to i věřím. Já se chci optat tamhle, dá se říct, začínající hereček Veroniky a Míši. Jak se vám hrálo s těmito fundovanými herci, opravdu kapacitami? Přišli jste s nimi vlastně do styku vůbec při tom natáčení? Tak já, jestli můžu začít, tak v první řadě musím říct, že se za herce v žádném případě nepovažuji. No tak malá rolička tam byla. Úplně taková miniaturní rolička, víceméně jsem hrála sama sebe. Takže samozřejmě to pro mě byla obrovská čest, aspoň na tu vteřinu tam vedle nich stát a vidět je v akci, protože podle mě jsou to obrovští profesionálové a klobouk dolů před něma, jak tu práci zvládá, jak jsou zodpovědní a jakou atmosféru vytvořili na tom natáčení, to bylo úžasné to vidět a na chvilku tam s nima být, to bylo fakt super. Míšo? Já k tomu jenom doplním, jako nedokážete si představit, jaká legrace byla, když ty profesionálové, my jsou jako velmi pokorní a jsou všude včas a opravdu jako smekáme před nima a do toho tam přijde Martin Hranáč a David Novotný. A teď se tam točí ta scéna, ten jejich poslední song, který tam zazněl. A teď si představte tu situaci, že tam jsou normální lidi, kteří teda byli v těch lázních a u toho obědvali. Z části tam je ten štáb, kde byli teda ty, co drží ty mikrofony na těch dlouhých štanglích a je to pro ně velmi náročná práce. A teď museli být všichni sticha a sledovat tenhle herecký výkon, jo. A tam byl největší jako nářez, aby jsme to vydrželi, aby někdo nevyprsk smíchy, protože tyhle ty dvě, s prominutím, oni to prominou, protože je mám rád, kreatury, jako. Skutečně udržet mě v tomhle dekoru, to bylo velmi výživný, jako. Opravdu krása. Já jsem dokonce někde zaslech, že to bylo na první dobrou natáčený, že to bylo takový překvápko vlastně pro celý osazenstvo toho sálu, je to tak, je to pravda? Můžu říct, že teda byli jako velký profesionálové. David Novotný se teda normálně předvedl jako rozený herec. Martin měl, myslím, že jednou výjimku, to byla šestá klapka, kdy uváděl Míšu na pódium. Ta věta mu moc nešla, my jsme mu tam vzadu drželi pěstě, říkal, Martine, to dáš, jo. A ono bylo po tahu někde, takže to bylo takový náročnější. Ale jinak jako musím říct, že výborná parta lidí, je s nima sranda a buďme na to hrdí, že ten Tomáš je z Náchoda a že těm Pražákům dáváme v podstatě takhle trošku jako najevo po tom Škvoreckým, že to jede dál a já z toho mám osobně velkou radost. Víš o těm hereckým hvězdám ještě? Tak já k těm hereckým hvězdám, pro mě to bylo samozřejmě úžasné, že jsem je tam viděla a jedna věc byla pro mě úplně nejvzácnější a to je to, že jsem se měla možnost potkat znovu s panem Hartem, který byl vlastně, když jsem naskočila poprvé v životě na jeviště do Karlínského divadla, tak jsem samozřejmě byla takový jako pískle, který vůbec nevědělo, co, kde, kam, jak má dělat. A pan Hart právě byl ten člověk, který mi pomáhal s herectvím a vysvětloval mi, jak hrát na velkém jevišti. A od té doby, co skončilo to představení, tak jsme se vlastně neviděli, takže já jsem byla hrozně ráda, že jsem se měla možnost právě s ním teda potkat samozřejmě. A jenom k tomu herectví, já jsem to říkala zrovna shodou okolností včera panu režisérovi, hrozně jsme se na tom smáli, že je možná dobře, že jsem tam jenom zpívala, protože tohle byla moje první role ve filmu. Do té doby jsem hrála jenom jednou v četnických humoreskách a to byla velmi krátká role. A protože miluju od dětství Ivana Trojana a zrovna jsem ho vyfasovala na dialog, tak jsem byla tak vyklepaná, že nakonec mi všechny dialogy škrtly a dělala jsem jenom naschledanou. Takže možná dobře, že jsem jenom zpívala. A jak se potom ty herecké kapacity chovají na tom křesle? Je možný si s nima popovídat civilně, nebo jak to potom vypadá u toho maskování samotného? Samozřejmě, že si s nima člověk popovídá, protože naopak v tom křesle jsou všichni pokorní. Oni po mně chtějí, aby vypadali na tom plátně hezky. A pokud si to rozházejí se mnou,
tak to by nemuselo úplně vždycky dobře dopadnout. Já si myslím, že dámy tady vědí a vědí, že s maskéry si rozházet, rozejít si s nima skleničku je špatně. Tak asi tak. Ale samozřejmě jako i moje pokora tam byla, protože jsem se po druhé v životě setkala s paní Ráskovou a tam teda se mi rozklepaly nejenom ruce, ale i kolena. Byly nějaké připomínky k masce, úpravy, obličeje a tak dále? Ne. No, nevím. Nevíš o ničem? Nevím o ničem. Něco jsi slyšel? Tak ne, to já tě jenom tak zkouším. To je dobře. Milane, jak to vypadá teďka s dalším filmem? Připravuje něco Tomáš nebo nepřipravuje? Já jsem zaslechl něco, že se budou točit teďka, dá se říct, jestli v březnu, Bastardí trojka, je to tak? Bastardi začínají se natáčet v dubnu, od začátku dubna, vlastně už koncem března, asi poslední tři dny břežnou se začínají natáčet. Zase se budou natáčet tady na Náchodsku, ve Skalici a v okolí, něco teda v Praze tentokrát. A pokud bude vše dobře, tak a pokud všechno dopadne dobře, tak od července se natáčí nová komedie. Je to komedie... Jo? No ne, je to komedie, jmenuje se Jedlíci, já nevím proč, když všichni koukají na mě, já nevím. Když mě to jídlo rád, nevím. Já si myslím, že si Tomáš v tobě neviděl námět. Já se v nebi ztrácím, s tebou zpět se vracím, padám dolů ke hvězdám. Stíny duše krouží, jen po sobě touží, chtějí se vzát svým představám. Obě dvě vlastně prošli takovou pěveckou soutěží, jestli se nepletu, Superstar, je to tak? Já teda k tomu musím jenom říct, že jsem moc ráda, že jsem byla v jiné Superstar než Verča, abych se možná nedostala ani do finále, když tam byla. Tak tomu skoro nevěřím. Čímž jsem teda chtěla říct, že ji považuji za jednu z našich nejlepších zpěvaček. To je dobře. To je dobře, že si takhle vychotíte navzájem. Jo, to jo, to my s tím nemáme problém, viď. Pamatuju si z těch konkurzů, že nejdůležitější je nebát se a neztratit odvahu ve chvíli, když slyšíte, jak perfektně všichni kolem vás zpívají, prostě nevzdat to, jo, protože to třeba mě šokovalo, kolik zpěváků výborných, skvělých jsem tam potkala a samozřejmě jsem byla ráda, že jsem pak postoupila, protože jsem v to ani nedoufala v tu chvíli, protože je potřeba neztrácet nervy a mít odvahu. Je vidět, že to přineslo své ovoce za tu dobu. Mohu vidět od vás obou, kde teď máte angažmá, v čem zpíváte. Určitě to bude nějaký muzikál. Dobře, tak momentálně teďka jsou to Děti ráje, který teda mají pauzu, ale budou se zase vracet zpátky do Prahy, do Goya Music Hall. Pak teda v Plzni je to Opereta Netopír, já jsem se teď tak nějak přesunula spíš na ty operety, takže Opereta Netopír a v Karlínském divadle je to Opereta Čardášová princezna. No a v létě, kdybyste si udělali výlet na Hlubokou, tak se tam chystá teďka muzikál Casanova, kde budu mít teda jednu z hlavních rolí. Takže berte to jako takovou pozvánečku určitě. Přesně tak. A Veronika, ta to jede po té linii koncertní, je to tak? U mě to je malinko jednodušší. Já samozřejmě vystupuju také, ale minimálně, protože v tuto chvíli se musím připravovat na státnice, píšu diplomovou práci, takže v tuto chvíli mě zaměstnává hlavně škola a také můj téměř tříletý malý syn, takže já mám teďka ty starosti trošku jiný. Takže přejeme hodně štěstí k těm státnicím. No a já už teďka předám slovo divákům. Když tak nám tady trošku přisvíte, ať vidíme ještě více. Kdo z vás má nějakou otázečku na herce nebo na tvůrce firmu? Neříkejte mě, že když se točila komedie, že jste se ničemu nezasmáli. My jsme se právě smáli skoro furt, no, že vybrat nějakou, tak já tu svoji, no. Poprvé jsme se viděli s panem Zindulkou vlastně v tom Tesku v Chrudimi, kde jsem jaksi šel uličkou mezi regály
pan Zindulka proti mně odpovídá takovým hlasem, tak tomuhle se teda nevyhneme. Takže ochotně vycouval. Takže jak si vycouval šel uličkový, no. Tu dnešní besedu takovou nádhernou písničkou. Já samozřejmě poděkuji tvůrcům filmu, hercům, popřeju jim do budoucna, ať už na, dá se říct, prknech, které znamenají svět, nebo v té pěvecké branži hodně úspěchů, ať se podaří natočit ten snímek Bastardi 3, samozřejmě i následující snímek Jedlíci. Já doufám teda, že tam mě budeš účinkovat, Milane. Budu. Tak to jsme rádi, protože ty tam zcela určitě patříš, z celého toho osazenstva, co tady máme nejvíce, myslím. No a takže přeji všem mnoho úspěchů do budoucna, doufám, že se tady ještě někdy v budoucnu sejdeme třeba při nějaké jiné příležitosti a vám samozřejmě děkuji za účast a přeji příjemnou cestu domů.